Tak se tedy podíváme na tyto pánské stylové běžecké boty od značky Nike jménem Downshifter 7. Tak se tedy na ně pojďme podívat. Tak jak tady můžeme vidět, tak výrobce zde zvolil celočerný design. Vypadá to opravdu skvěle s těmito černými doplňky. Opět se jedná o materiál, který má vlastně tendenci pod jistým, pod změny úhlu se lesknout. Vypadá to opravdu velmi skvěle. Jinak boty jsou vyrobeny z materiálu textilu a polyesteru. Opět zvolený materiál v podobě síťoviny, skvěle prodyšné, takže během užívání nedojde k žádnému nežádoucímu pocení, ba naopak těmito botami skvěle cirkuluje vzduch a těmito příznakům zabrání. Jinak tedy, co se týče doplňků, tak zde vlastně v tomto místě, jak už jsme zmiňovali, toto typické logo pro značku Nike, které tedy boty doprovází i zde na druhé straně. Vypadá to opravdu velmi stylově. Opravdu velmi zajímavý materiál. Jinak víceméně boty jsou opravdu lehonké a skvěle pohodlné. Dále tedy zde vlastně na vrchní části jazyka nesmí chybět ani označení Nike s označením bot Downshifter 7. A jinak tedy, jak už jsem říkal, jedná se tedy především o boty běžecké či i volnočasové. Tak tedy nebudeme video dále zdržovat a pojďme si tedy boty více prohlédnout.